čtvrtek. Bohužel nemám pro vás dobré zprávy. Boj o život. Ohrožujete moje dítě. Jdeme operovat, pane. Jak jdeme? Vy už tu nepracujete. Vy rozhodně operovat nebudete. Ten recept jsem vám dala. Vy tvrdíte, že ne. Proč neřeknete pravdu, jak to bylo? Falešné obvinění. Byl jsem v ambulanci ve chvíli, kdy Marika tu pacientku poslala domů bez receptu a bez řádného poučení. Co pak nechápeš, že žádný peníze nestojí za to, aby se nám rozpadla rodina? A šokující vyznání. Chci vám říct, že jsem se do vás zamiloval. Premiérový díl Ordinace v růžové zahradě 2 ve čtvrtek večer na Nově.